Dneska vás vezmu do zákulisí mého skokového tréninku na ohlávce se Santánkou. Tak pojďte s náma. Lekci vždy začínám prací ze země. Akorát dneska jsou teda brutální malý mušky. Vždycky veškeré věci, co budu dělat ze sedla, teda krom cvalu, si navnímám ze země, abych to měla připravený a koníček byl už uvolněný a věřil mi. První si vždycky navnímám přechody, zastavit, rozejít. Když už zvládám tenhle ten přechod, tak můžu jít dál. Můžu si dělat krok klus. Santánko, jdeme. To byly prasata nebo lidi? Se Santánkou musím být klidnější, jakmile přechází do kroku, protože ona zůstává hodně ambiciózní. Musím se opravdu v těle uklidnit, nikam nepospíchat. Teď si prohlíží tady kavletu, to ji neberu, ale stále zachovávám směr chodu, kam jdeme. Protože já vím, kam jdu, ale ona to neví a ona mě následuje, věří mi. Jakmile zvládám krok klus, tak můžu přidat klus stát. A hou. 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 Tento přechod patří do těžší skupiny a už je trochu pokročilejší. Proto se ujistěte, že máte dobrý základy, než začnete klusat a zastavovat. No a pak postupně přidávám. Takže vždycky chci, aby kůň dělal ze země to, co bude pak provádět ze sedla. Protože chci, aby chápal, co vlastně tyhle ty pokyny, co moje energie vlastně jemu říká. Tak, dalším komponentem bude důvěra, co se týče otěže a příchod na otěž. Mým cílem je, když na koníka sednu, aby chápal, že moje ruka není nepřítel. Takže už ze země mu vysvětlím, že máme určitý přátelství a že tlak na jeho nos neznamená, že se budeme prát. Co pak tě vyděsilo? Nějaký ptáček. Teď budu chtít, aby se připojila do otěže. Tak. A zrelaxovala se. Jakmile sníží hlavu, tak jí poděkuju. Ona tady to místo nemá úplně ráda, takže tady je to trošku víc náročný, ale já zachovávám maximální klid. A nyní si zopakuju zase, aby mi věřila v té otěži, aby ustoupila, aby se do mě netlačila. Tak, a jakmile zareaguje dobře, tak povolím tlak a poděkuju jí, pochválím jí. Pochvala může být jakákoliv. Tráva, pamlsek, nic nedělání, každý kůň to vnímá jinak. Jakmile mám tyhle věci pod kontrolou, tak můžu nasednout a zopakovat to ze sedla. A musím to nejlépe zvládat bez otěže. Takže teď si půjdeme nasednout. Já si přepnu otěže. Ujistím se, že nejsou zamotaný. Pak se je přehodím tak, abych koně nešvihla do oka. A jdu ke stupínku. Kůň mě musí zase vnímat na ty nižší přechody, protože teď jsem klusá, takže ona bude víc ambiciozní, bude chtít víc dopředu. Takže zase musím tu energii trochu sklidnit, protože u stupínku budeme stát. Ona je trošku nervóznější klisna, která nerada stojí a je velmi citlivá, když na ní člověk nasedá. Tím se na ní neotáčím. Občas se může stát, že koník jako je ambiciozní, tak já hned nebudu nasedat. Počkám, až se uklidní. Jak vylezu nahoru, tak furt koukám, jestli je klidný. Ona není úplně klidná. Počkám, až se sklidní. Pak můžu naznačit, že chci nasednout. Nasedám. Ujistím se, že je v klidu, že já jsem v klidu, že nepodávám nikde žádnou informaci, že někam pospícháme. Moje tělo je úplně uklidněné. Jsme v klidu. Teď to, že už si nandám nohy do třmenů, něco bude znamenat, jo. Stejně tak určitě znáte z lekcí, když vyndáte nohy ze třmenů, že většina koní zastaví, tak mnoho koní zase, jakmile dáte nohy do třmenů, tak nastartuje, protože cítí, že se něco děje a už to může znamenat nějakou pobídku. Je to o té naší vlastní časové investici. Pokud pospícháme, kůň bude taky pospíchat. Lekci vždy začínám na dlouhé otěži. Snažím se, abych koníka byla schopna vodit sedem. Teď se mi děje jedna věc, že trošku uhybá přesně na druhou stranu, než bych chtěla. Žádám, aby šla na druhou, lehce sedem, vahou, holení, ale žádný velký tlačení. Protože ona teď celkově jde celá doprava. Protože se kouká doven na potenciální nebezpečí. A teď se jenom soustředím, aby ten koníček mě vnímal, jak si nastavím holeně.
Já cítím, že energeticky trošku taková níž, je taková stuhlejší v těle, jo, takže se budu věnovat tomu, aby se ten pohyb trošku zlepšil, více otevřel, více vyklenula, aby mi víc věřila v zádech, jo, protože teďko nejsem v situaci, že by ta energie dobře proudila skrz to její tělo. Teď si nějakých pár minut budu tady pracovat na tom, na navnímání, co se týče třeba ustoupení, odholeně, zvětšení, zmenšení, prostě takový jako jednodušší věci, abych cítila, že si toho koně otevřu, navnímám na ty pomůcky, aby mi rozuměl, co to znamená, abych ho jenom neznecitlivovala na holeň, abych ho jenom nepobízela tupě, když tomu nerozumí. A on pak přepne do frustrace, protože tomu nerozumí. A já přepnu do frustrace, protože nebude dělat to, co po něm chci, to, co já od něj očekávám. Dává to smysl, ne? Tady dneska budu mít překážky psy asi. Jedna překážka bude Shadow a druhá Anki. Anki, co tam konzumuješ? Já tě vidím. Tak a postupně si začnu hrát s myšlenkou, že koníka pobírám na otěž. Já nechci, aby do té otěže zrychlil, ale chci, aby se mi do ní připojil. Ne do žádný síly. Tak. Jakmile cítím, že máme důvěru, že on se hezky pohybuje, tak ho zase nechám protáhnout. Nechci ho nějak rukama limitovat. Tak, teď se trochu uvolňuje ten pohyb. Dělám mnohem delší kroky. Ale furt to není úplně ideální. Z začátku žádný kůň není úplně mega otevřená energie, jo? Musíme si dát čas. Jako my, když jsme stuhlí z postele. Jo, a kdykoliv třeba jezdím na nákrčáku, nebo tak, tak ona se většinou jako trošku rozbije, rozpadne, protože to tělo přestane používat ten okruh, který vytváří tu energii, aby nás ten koníček zdravě nosil. Takže občas musí být lekce zase na uvolnění, aby ten koníček prostě nestratil dobrý pohybový vzorec. Ale není to tak, že bych tím byla posedlá. Jo? Já si s tím vždycky jenom hraju. A ten nákrčák je fajn v tom, že toho koně zase pak příliš neovlivňuji těma rukama. Protože většina z nás má tendenci se strašně začít soustředit na ty otěže. A pak to je jediný, na co se soustředíme. A tam většinou stroskotáme, takže na to si musíme dát bacha. Dobře, dobře, dobře. Jo, a většinou, když se mi něco líbí, co ten kůň dělá, tak mu to dám vědět. Jo, nenechám to jenom, jo, tak to je samozřejmost, ale vždycky mu dám vědět, děkuju ti. A poděkuju mu třeba tou dlouhou otěží. Mnoho lidí s tím má problém, protože je to otravný. A na druhou stranu pro toho koně je to nesmírná odměna, že se může protáhnout. Představte si, že je v nějaký pozici, která mu není příjemná, tak ji pak začne falšovat, protože ví, že to po něm chceme a nemá na výběr. Takže i když je unavený, tak prostě tam půjde tou hlavou zapadlej na té otěži, ale nepoužívá korektně třeba tělo. Není přítomný v tom procesu. A pro mě to je hrozně důležitá zpětná vazba. Tak já se ze začátku soustředím převážně na dopředu dolů, aby koníček rozuměl a věřil mi zádech. Jo, ne pro každého koně je ideální pracovníku ze začátku, u ní je to trošku lepší, ona pak, když vysedávám, tak je taková malinko tvrdší v tom pohybu, takže já se zase přejdu hodna. Jo, ona má tendenci se hodně opírat do předku, to znamená, že jakmile se lehce víc zvedne nahoru během toho klusu, tak už pak se víc prohne v zádech a to tělo se rozpadne, jo? Tam je takový okruh. Proto toho koně máme na otěži, aby se spojil ten okruh a ty záda se zvedly. Je to hodně komplikovaný. Já bych to řekla nějak amatérsky, kdyby to šlo, ale hodna. Tak, s poberem. Hodna, ona už chápe, že má snížit hlavu, věří mojí ruce, já si tady trošku ustoupím, jenom od vnitřní holeně. Tady projíždíme trošku těžkou zónou, si můžu vysednout, zase si sednout, kontroluji si, jestli mi věří, jestli se protahuje. Není to o tom, že bych musela takhle jezdit furt, ale je to pro mě taková jako důležitá informace. Jo, protože spousta koní na té dlouhé otěži začne padat dovnitř, jo, jak jsou dlouhatánský. No a já tady nemůžu jezdit přes ty kaulety, protože tady máme Anki, že jo, Anki? Anki něco sežrala a teď se to snaží skrýt, ten hřích. Veď, Anki, že jo? Máš strach? Pro mě ježdění na ohlávce není frajeřina, ale pro mě je to takový, abych nepodváděla sama sebe, protože když jsem jezdila na udidle, tam se to dalo všechno perfektně zamaskovat.
Ale jak jezdím na ohlávce, tak musím být fakt poctivá. Aho. A opravdu s tím koněm komunikovat bez té otěže, protože ne každý kůň si nechá prostě tahat za hlavu. Hodně, dobře. Já si musím... Teď začne frkat určitě. Já si musím najít takový tempo, aby se mi dobře sedělo. Abych jí nemusela tahat za hlavu. Ale i aby mě stále vnímala. Fajn. Hodná. Já jí řeknu, jestli nic neděje. Uvidíme, jaký bude sebevědomí teď. Se to třeba není moc krátký. Hodná. Fajn. Děkuju. Fajn. Najít si to tady. Dobře. Ano, v tom dresovním sedle je docela těžký dělat stehenní set, ale musíte to zvládnout. Tak a teď je takový fajn. Ona si jde sama takhle na tom přilnutí. Já nemusím nic moc dělat, to je takový můj cíl. Jo, takhle bych se měla cejtit. Tam je spíš to dopředu dolů, otevřený luk, netlačí se nikam nahoru. Se musím hezky srovnat. To bylo fajn. Tady je to takový strašidelný pro ní. Tady cítím, že je taková Ona tady na tu ruku je taková... Teď, když se na ní podíváte, tak má tendenci koukat do ven. Takže hodně má jakoby váhu na téhle pleci. A já se musím zaměřit na to, aby jí neměla tolik na té pravý pleci. Aby mě jakoby objímala doprava. Taká akce. Jednou se trošku rozpadne, zvedne se. A v tu chvíli já musím být opatrná, proto stojím hodně ve třmenech nad ní. Abych jí nebouchla do zad, protože ona se hrozně jednoduše zradí. A většinou takhle po té práci si dělám tu zpětnou vazbu, jestli se protáhne dopředu, dolů. Samozřejmě ona, když začne zrychlovat, tak ztrácí rovnováhu. Pak začne takhle padat dovnitř. V tom nemá smysl jako se s tím koněm moc jako prát. Dobře, hezký. Hodná. Fajn. Hodná. Dobře. Hezký. Se krásně protahuje. Občas má tendenci zrychlit, ale já ji za to nějak nekritizuju. Spíš se soustředím, aby mě zavnímala, aby se sklidnila. Tak, dobře, to bylo moc fajn, ale trošku jsme spadli doprava zase. Překod, co nejmíň, ruka, připojím se, rameno, kyčel, pata. Teď je zvedla, takže mě nevnímá, jo? Teď mě tam jenom tak jako natřásá. Tenhle ten kůň, který vás takhle natřásá, jenom jede dopředu, vám nezareaguje na houft vzadu. Tak, já jsem jí nechala jet na ty překážky, nebo já jsem jí nechala jet na ty kavalety, protože jsem jí nechtěla strhnout. Já potřebuji se ještě sklidnila, ještě zpomalila, aby mě zavnímala, abych ji nemusela tahat za hlavu, můžu se trošku zatočit. Ano, aby se víc jako posadila na záď a ona pak mě víc ucejtí, nebo přede mnou tolik utíkat. Já zkusím tady ty prostřední kavalety ještě, ty jsou ty barevné, tam ona je taková jako víc nervózní v té prostřední zóně, jak je tam toho víc naraz. Ale musím říct, že jsem na sebe pyšná, že jsem se dopracovala při natáčení až do takovýhleho klidu. A ještě tady ten parkour. Oho. Tak Anky, ne, že si tam zase lehneš někam doprostřed. Já tě půjdu odsunout. Vždycky se soustředím. Držím si ji hezky sedem. Ne, že bych ji držela, jsem úplně volná, jo. Následuji ji, srovnám si ji, podívám se, srovnám si tělo. Jedu jako na drezurním obdelníku, musím trošku klusat. Nabídnu a zase se koukám rovně jak na drezurním obdelníku, protože ona má tendenci se zřítit doprava. Tak a zase jdu doprava. Připojíme se. Hezky si pružím v patě, malinko měla tendenci mi stuhnout. Tak, teď mi leží zase vpravo, jak se malinko zase ustoupím a teď zase dopředu můžu. Pojď. Tak. Mám trošku uhybá tady. Tak a stočíme, koukneme se kam jedem. To je jednoduchý, že jo, než se srovnáme. Tak zvýšíme energii, když jsme úplně srovnaný, nevadí. A pojedeme nalevo. Fajn. Schromáždíme, tady mě trochu natřásal zase, protože kouká do křoví. Tak, tady jsme. Trochu dovnitř plec. Ano, výborně. Na to najedem, na to se jenom podívej. Anky, ty jsi našla teda zónu. To je skvělý. Tak.
Výborně. Tady si pohlídám, aby mě víc vnímala doleva. Ona tady hodně pozoruje ty bubáky. Tak zase malinko předlohu holení. Výborně. Tady to jí zajímá, naštěstí na to se podívá. Tak. Říkám holeň, tak to vždycky není jenom holeň. Teď jsem si to moc nadjela doven. Musím se srovnat. Dobře, to mělo takovou jako dynamiku hezkou. Protáhnout. Výborně. Já zase budem pozorovat křoví. Ano, ano, budem pozorovat křoví. Aho. Prrr, klídek. Hou. Neřeším, kam se kouká v ten moment. Jo, je lepší, aby mě zavnímá, než jí rva za hlavu. To by mohlo způsobit, že zase pojede někam. Tak, teď tady máme křížek. Tak ho než překlušem, než začnu cválat. Musíme trošku klusat. Tak s mýma drezurníma třmenama. Ještě s kameramanem zatím. Tak to bylo vtipný. To ponožky udělali asi. Pomalu, pomalu, klídek. Trošku si ji uklidním, protože nechci jako jet takovýmhle blázincem. Trošku vydechneme adrenalin. Dobře. Jsem netušila, že na ty ponožky bude tak reagovat, ale asi jsem to mohla předpokládat. Tak a teď tu pojedu z levý ruky. Koukám, protože tady jsem to minule přejela. Tady mi to úplně nevychází. Dobře. Jo, většinou co se stane je, že ten kůň on tak jako se rozdovádí. On to není úplně rozdovádí. A přestane trošku vnímat toho jezdce. A pak má člověk tendenci být jako silnější. A já chci, aby zůstala během toho procesu furt přítomná. A proto nelítám v tomhletom tempu jako blázen. Já přejdu, zase s ní navnímám a zase můžu pak jet. Protože ona by si uložila tady ten vzorec, té paniky. A pak by byla furt tady v té panice. A já nechci jezdit tady v té panice. Já jako nejsem nějaký kaskadér, nic proti lidem, co rádi jezdí v té panice, ale mě to trošku vadí, protože ten kůň nepoužívá pak správně to tělo během toho a je jenom v takovém tom stresu a prchá a chytá nohy všude a prchá. Hodna. No jo, podívej se na to. Ano, to je tvoje oblíbené. Tak, pojď. Santanka a cval, to jsou dvě těžké docela věci. To je spíš technoparty než cval. Dobře, jo, tak to se sklidníme, jo, už jsi úplně rozpadlá, jako já nevím, jako tobě se to líbí, jo, líbí se ti to takhle, dobře, nic proti tomu, já se nechci sedat do tvých zad, když jsi takhle celá naklopená někam. Teď co máme dokonce na prvu, tak teď já jsem zvědavá, jak se otočí. Dobře, zajímavá myšlenka, vtipná myšlenka, ale hovno, to bylo jenom hovno. A já zkusím jít na ty prostřední teďkon. Na to potřebuji dobrý nájezd, nějaký takový jako zajímavý. Tam jedu. To bylo hodně vzrušující. Nejlepší na skákání je, že nikdy nevíte, co ten kůň udělá. Jo. Nikdy. Říkám tam. A přijela jsem málem kameramana. Jo, ne, já jsem myslela na kavalety, jako. A to je jedno. Tak jedem. Santanka říká, že bychom mohli se na to vykakat. Tak, Santanko, pojď. Já vím, že nemáš moc ráda cval. Pojď. Jdeme. Je docela těžký, mám takový den, co jsem právě myslel. Tak pojď. Ano. Ano. Lítající česmír, to jsem najela fakt dobře. Šmarja. I s přeskokem. Jo, dobrý. Prosím tě, hlavně nehopskej nahoru, jo? Ty brďo, torpédo. Jsem tak ještě dělat tyhle skrčko záda, tak mám pocit, že mě vykatapultuje někam do vesmíru. Hodna. Ona to umí fakt dobře, jako do toho si nesmíte sednout, jinak vás fakt jako vykatapultuje. Hodna holka. A teď se sama i uvolňuje, protože jí to bylo nepříjemný. Se snaží z toho jako nějak regenerovat, z toho šoku stresovýho. Tak dobře, to chcete, aby váš koník prováděl a... Ty jsi byla tak šikovná. No a teď tady mám ještě tyhle ty kavalety, kde mi leží ta moje rodina. Rodinko. Jak,
Mám asi skákat přes psy, nebo jak to vidíte tady? Psí skoky. Co kdybyste se přemístili k nějaký jiný překážce? Tak rodinka je přemístěná. My se připravujeme teď tady na svalové klády, svalové bariéry, kavalety, jak se tomu říká, nějak se tomu říká. Vybereme si nějaký dobrý nájezd. Tady ty patří mezi santánky fakt oblíbený, jak jsem zvědavá, jak se na to bude tvářit. Určitě dobře, jak jinak. Tak co, jdem na to? Jo, už se těšíme. Z tohohle mám docela respekt. Tak můžem? Protože poletíme. Ty krásu. To byla turbína. Hodná, dobře, hezký. Ježiš, kamzík. Kamzíka ne, prosím. Pomalu. Prr. Fů, dejchat. Dobrý nájezd. Bacha. Hodná. Dobrý. To je motor. Občas mě to děsí. Hodná. A ještě jsem se ani příliš nevystresovala, což je docela dobrý. Dneska se jako považuji za hrdinku svého tady kalibru. Tak ještě levá ruka. Ta je horší, ta má mnohem horší rovnováhu, vám se víc klátí dovnitř. Tak můžem? Tady bude těžký nadsválat vůbec. Pojď. No a na tož to namířit. Dobře. Rovně. Já vím, že se ti tam nechce, já vím, že tady ta motivace je mnohem nižší, ale zvládla jsi to. Vystrečuj. Tak a můžem? Jseš ready? Jo? Nádhera. Rovně. Ona nechce tam do toho strašidelného města, viď? No, tam je strašidelné město, já vím. Ano, dobrý. Šikovná jseš. Hodná, dobrý, zkusím najít ještě ty kousevý kavalety. Dobře, no vidíš, ježiš, máme nějak, tak tady tyhle, klídek, žádná panika, ano, dobře, hodná, tak uklidníme, tak, všechno je dobrý, hodná, krok, tak to jsme se rozvášnili, už jsme v takovém trošku divokém módu, zase chceme vstoupit do klidu, výborně, jo, vždycky i během tohohle výkonu se chceme zase vrátit na začátek do toho klidu, když teď je to těžší. Já ji nebudu úplně jako nutit stát za každou cenu, pokud je to nepříjemný, jo, nechám ji prostě, se první příjemnější projít se v tom kroku na té dlouhé otěži, než stát v pořádku, jo. Přijďte si hezky vyhodnotit situaci s vaším koněm. Není to, protože někdo něco řekl. Ty to musíš udělat za každou cenu. Přijďte slyšet vašeho koně, co vám říká. No, takže tohle byl dneska náš skokový trénink. Já si myslím, že v nejlepším je dobrý skončit, než chtít víc a víc. To je takový moje motto. Samozřejmě občas chceme posouvat hranice. Ale já jsem zase přidala k tomu, co jsme dělali minule, já jsem spokojená a nepotřebuji nějak spálit. A zase příště začneme s chutí, jo, Santánka ta už jde na jídlo. Santánko? Santánka přesně ví, kdy je nejlepší skončit, že jo? A tohle to je u ní, už můžeme skončit. Já řeknu, děkuju, byla jsi šikovná, můžeme, ale ještě musíme vykrokovat trošku, teď si tady běhala, ale nebudem tady krokovat nějak nudně, obejdem to, ona není nějak splavená, jo, takže tak jako s mírou, než abych tady seděla, byla nepřítomná, tak to uděláme, aby to ještě bylo jakž tak zajímavý. A pak samozřejmě sesednu ze zad jako poděkování. Ideální je třeba i sesednout v tu chvíli, kdy jste nejvíc spokojený. Jo, takže já můžu teď sesednout a říct děkuju, že jsi mě takhle hezky povozila, já si toho moc vážím. Samozřejmě za to dostaneš tady nějakou dobrotu, protože to si přeješ, já si mezi tím vyhodím třmeny nahoru. Tak, můžu si odepnout otěže. Sundat si nákrčák. A třeba se s ní projít zajímavě ze země, jo, udělat něco, abych se s ní tady prostě za každou cenu neprala.
a říkala jí, musíš se vykrokovat. A prala se tady s ní a skončila negativně. To ne. Tak děkujeme za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, pokud chcete víc takových, dejte vědět a budeme se těšit u dalšího skokového tréninku na ohlávce. A teď už ti dám to jídlo. Po práci odměna. Děkuju ti. Vás moc šikovná. Fakt byla úplná hrdinka.